Ahoj všem, vítám vás u prvního komentovaného videa v tomto roce povídání o modelech. Dnes si ukážeme 60 modelů od různých výrobců a různých velikostí. Začneme od nejmenšího Zetka a skončíme pak u zahradního Gčka. V Zetku se podíváme na dvě lokomotivy. Jsou to lokomotivy elektrické, obě od společnosti Märklin. Starší lokomotiva řady E44 a novější švýcarská lokomotiva řady 460. Dále je zde k vidění 13 vozů ve velikosti Z. Je to mix osobních a nákladních vozů a vše od společnosti Märklin. Velikost N je zde zastoupena pouze jednou elektrickou lokomotivou řady E32. Je to lokomotiva od značky Fleischmann. Přicházíme do velikosti TT. V TT zde máme jeden služební vůz anglický od společnosti Hornby. Dále zde máme lokomotivu Pomeranč od společnosti MTB s přívěsným vozem BAL, rovněž od MTB. Pak zde máme lokomotivu známou pod přezdívkou Kocour nebo Bangle, T466 od společnosti Tilley a rovněž od společnosti Tilley nákladní vůz. Hánulka, jako obvykle, je zde zastoupena v největším počtu a můžeme hned začít třeba tady od dvou úzkokolejných lokomotiv. Je to lokomotiva U47 od firmy MTJH nebo lokomotiva U37002 od firmy Lilliput. Dále zde máme motorový vůz známý pod přezdívkou Singrovka. Je to vůz od společnosti MTB, stejně jako přívěsný vůz Balm. Přecházíme dál. Máme zde poštovní vůz od firmy IGA DFA. Pak zde máme poštovní vůz od firmy Pico. Přívěsný vůz k motorovým vozům M152 Bafík od firmy Rocco. Pak zde máme Hydru od firmy MTB. Taky novinku letošního roku, patrový vůz od firmy Pico. Dále zde máme jednotku Blauer Blitz od firmy Pico. Pak je zde set 3 rychlíkových vozů od firmy Rocco. Máme zde taky jeden 8dveřák bajku od firmy IGA. Od firmy Pico je to lokomotiva Hector s pensylvánskými podvozky. VSA od kamaráda postavený a pak zde máme přívěsný vůz známý z Bechyňky a je taky od firmy Pico. Tak a přicházíme k větší velikosti a to je velikost 0. Zde vám představím 4 lokomotivy. Firmy ETS. Je to lokomotiva řady 365.4. Lokomotivy zde zůstaly po druhé světové válce, takže to patří do skupiny kořistních lokomotiv a dojezdily na přelomu 60. a 70. let.
Jsou zde také 3 vozy osobní, jeden nákladní vůz plošinový od firmy ETS a 5. vozidlem je motorový vůz řady M152. Je to novinka od firmy ETS. A přecházíme k velkým měřítkům. Prvním zástupcem ve velikosti 1 je lokomotiva BR80. Je to model od společnosti Märklin. Lokomotiva už je od výrobce ozvučená a je možno dodělat i kouřový generátor. Cisterna Persil, švýcarský vysokostěnný vůz, další cisterna Persil a 2 nákladní vozy na přepravu vína. A už se dostáváme k poslední velikosti, která je zde zastoupená, je to velikost 2M. Prvním modelem je lokomotiva GE 6/6 2 Réckých drah. Další lokomotivou je lokomotiva HGE společnosti MGB s popisem Glacier Express. Je to novinka letošního roku. Druhým vozem je rychlíkový vůz první třídy Réckých drah a poslední vůz, který je zde zastoupen na velikost 2M, je vůz Réckých drah na přepravu cementu. Tak a to už je pro dnešek všechno. Těším se s váma zase někdy na shledanou a hlavně vám přeju hodně štěstíčka a úspěchů v novém roce.